tak jsme se psali smlouvu a byla jsem teda, musím říct, že jsem toho nelitovala doteď. No, protože co jsme si řekli, tak jste slíbil, a takže s váma to bylo v tomto smyslu velice pozitivní, tady ten přístup. Naopak jste dělal třeba někdy víc, než jste musel. A byla ta domluva byla teda, to jsem byla spokojená tady s tím přístupem. No, tak ono se totiž zdálo tak ze začátku, že to nebyla dobrá volba, protože vzhledem k vzdálenosti, že vy jste hodně přece jenom 250 km, nebo já nevím, jak jezdíte, takže se zdá na první pohled, že by to bylo nerentabilní, že? Ale není to tak, protože vlastně ti kluci, co tady dělají, ta hlavní partia, která tady vlastně dělala nejdelší dobu, já nevím, jestli 2 měsíce nebo měsíc a půl, že? Tak oni měli tu maringotku, která byla vybavená, postele tam měli, sprchu tam dokonce měli, vařič, takže oni vůbec po mně vlastně nic nepotřebovali. Já viděla jsem, že jste upřímný člověk, tak mě to bylo takový sympatický a tak z toho důvodu jsem si říkala, že do toho teda půjdu, ale musím říct, že s odstupem času jsem si říkala, že jsem neudělala chybu.